Jo. Takže tady Míra Patrman a já vám představím skokany, který tady skáčou. Teď je tam Matěj Exner a jeho salta z ruty. 540, 720 a trojk 3x360. Matěj Exner. Mám tady slečnu Sandra Opalecká. V prvním kole to byly saltička dozadu zbalená. Co to bude teď? No a Matěj nakazuje dvojná salta před svobratem. A něco k tomu, samozřejmě v ruty. No a na trampolíně se dá skákat nejen salta. Sandra jde ještě jedno saltíčko. Pojďte chlapci. Dá se využít. No uvidíte sami, co mu předvedou. Hop. No. No a my s Káťou taky něco umíme. Malinko, tak Káťo, pojď nahoru. Tak. Tak, 13násobný mistr České republiky v trampolíně, skocích na trampolíně Míra Patrman. A jeho sličná partnerka Káťa, hezky, chce potlesk. Jedem. Hezky. Hezky. Tak to chce potlesk, Míra Patrman. Jednoho dobrovolníka potřebujeme. Pojďte, nestyďte se. Šups, slečna. Pojď. Neboj se, teď pojď. Fakt, že nic nejde, teď je to legranda. Pojď. Tak vy. Pojďte. Šups, no jasně, jdeme, šup. Potlesk pro odvážnou dámu. Pro koho tleskáme, jak se jmenuje slečna? Renata. Potlesk pro Renátku! Tak Míro, hlavně nám Renátku, prosím tebe, nezraň. Na prdelku, no hezky, první dobrý pokus, dobrý. Trošku odvahy, Renátko. Raz. Míro, je to, je? Je to tak jednoduchý a slečna je tak talentovaná, že prostě říkala to salto, že by strašně chtěla, že to je vždycky její životní sen, jo. Takže já mám teď jedinečnou možnost si to zkusit. Dáme saltičko dozadu, jo. Tak Míro a Renátko, pojďte nám ukázat to saltičko dozadu. Takže raz. Jsme připravení? Jasně, podpoříme Renátku. Raz, dva, hop!
hezky, hezky na poprvé, hezky, to chce potlesk. Opakovat, opakovat. Hops, hezky, hezky, dobrý, výborný. No a protože vidím, že ten salto tady skáče kde kdo, tady kdokoliv, tak aby jsme neodešli s výpraskem, tak věřím, že tady skokani z Liberce, Matěj Exner, Krištof Bojmlt a Sandra Opalecká přidají nějaký ty salta v tom vzduchu, abyste řekli, fakt jsou to borci. Takže přeju vám teďko krásný lyžování, krásný den a chvilku ještě pokoukejte, jak vypadá trampolína, skoky na trampolíně a vlastně olympijský sport, kde jsme měli v roce 2000 v Sydney, v roce 2008 v Pekingu a věřím, že nebudeme chybět ani 2012 v Londýně. Hezky! Takže trampolínová show! Pojďte kluci a holky, ukažte tady všem lyžíkům, jak se skáče na trampolíně. A vy všichni prkínkáři, než si dáte ten kopák, co tam vidím před tím nápisem Skireal Myšák, jo, tak bych vám doporučoval, pojďte si to ještě zkusit na té trampolíně. Míra Patrová vám ukáže, jak se ty skoky opravdu pořádně dávají. Že jo, Míro, je to tak? No já už kolem toho radši kecám, když tak nějakou tu slečnu jí pomůžu, aby si splnila svůj sen. A jinak na ty opravdový trampolínový kousky mám tady svůj tým, reprezentační tým. Matěj Exner, Krištof Bojmlt a Sandra Opalecká. No ale já bych to chtěl trošku roztočit, ty dvojný salta z vruty. No a tohle je taky hezký. Ale zase se slečnou je to lepší. Jo. Takže Matěj, ještě jednou ty vruty. Chcete trojný? Ať žijou Jeseníky a trojný salto vpřed. No a berte to jako pozvánku na další vstup, který bude opět tak nějak za hoďku, za dvě, uvidíme, jak vás to bude zajímat. A je tam 1, 2, 3, takhle je to jednoduchý. Děkujeme, krásný den a přijďte si vyzkoušet tady naše další atrakce. Vezorý, díky! Míra Patrová, svěřenci! Trampolínová show za hodinku, zase budeme s vámi, dámy a pánové. A teď v tuhle chvíli potřebuju 10 dobrovolníků, 10 dospěláků, potřebuju 10 dětí, protože tady máme střelbu z luku, tamhle je střelba z praku a střelba z airsoftových pistolí. A od se budeme soutěžit, no protože jsme na horách, tak budeme soutěžit o celodenní pernamentku tady do Skirealu Myšák. Budeme se točit na všech těch 3 stanovištích, takže kdo si chce vyzkoušet střelbu z luku, kdo si chce vyzkoušet střelbu z praku a kdo si chce zastřílet z